Předložte mi prosím vaše údaje o vozidlu a vaše osobní údaje, řidičský průkaz. Dvakrát jste nedal blinker a projel jste jednou na červenou. Jste si vědom vašeho přestupku? Nejsem. Budete ochoten řešit tento přestupek v blokovém řízení? Ne, ve správním řízení, Maxim. Ve správním řízení. Budete se chtít k vašemu přestupku vyjádřit? Ne, absolutně ne, absolutně. Prosím vás, podepište mi to dole. Nebudu, nepodepíšu. Přeju vám šťastnou cestu. Situace, která se může stát každému z nás. Stačí se nepřipoutat, něco rychleji, přehlídnout značku a pokuta je na světě. Tyto situace už pro mě nejsou žádný problém. Od té doby, co jsem se zaregistroval na řešení pokut.cz. Vyřeší všechny mé přestupky, samozřejmě kromě alkoholu, drog nebo dopravních nehod. Garantují, že za moje přestupky nic nezaplatím, nestrhnou mi body a nepřijdu ani o řidičský průkaz. Pokud by se někdy stalo, že by můj přestupek nebyl vyřešen, dají mi za každý bod 1500 korun a zaplatí za mě celou výši pokuty. Pokud vás zastaví policie, stačí vždy jen nesouhlasit, vždy žádat o správní řízení, nic nepodepisovat a hlavně nikdy nic neplatit. Jakmile vám přijde předvolání, tak ho naskenujete a pošlete na řešení pokut.cz. Obratem vám přijde plná moc, kterou podepíšete a pošlete zpět. No a pak už se nemusíte o nic starat.